OK, takže čau ty lidi, já jsem Garakcet a vítám vás u dalšího videa a dneska už tu máme poslední díl z naší série The Stanley Parable. Doufám, že jste z tuhle série užili. Dneska se teda podíváme na poslední konce a budeme mít v uvozovkách tuhle hru dohranou na 100%. Jediný konec, který jsme si neukázali, i když ten je pak na konci, když to děláte krátký, tak je, že budete hrát takovou tu minihru s dítětem, kde ho musíte zachraňovat 4 hodiny a takový blázen fakt nejsem a to dělat nebudu. A tak my asi na to můžeme, pokud se vám video bude líbit, tak určitě zanechte like, můžete napsat komentář, sdílejte, můžete se přidat na můj Discord server, na tom Discord serveru vlastně jenom dávám oznámení o videu, jako když vyjdou nový videa, můžeme se tam pokecat, jakože napsat nebo tak, ale je to hlavně primárně na oznámení těch videí a my jdem teda na tom. Takže minule jsme v díle chodili od počítači k počítači a dělali jsme tady tenhle ten konec, že tady máme awaiting input. Já teda nevím, co se stane, ale já to teda zmáčknu a měl by to být ten poslední computer. Tak, input received. Tak, já si myslím, že nám to teďka ukáže nějaký konec. Welcome Stanley to heaven. Lol. Tlačítka, jo. Já koukám, že se vypnou. Mě by zajímalo, jestli se něco stane, když... Když prostě všechny vypnete. Tak to je hustý. Tak jo, já předpokládám, že jste tady asi... Nic dít nebude. Tady to je totiž takový ten neoficiální konec, nebo jak to mám říct, že prostě tady můžete být do nekonečna, takže já se teda zpustím takhle od začátku. Tak jo, tak teďka můžeme mít teda na něco dalšího, takže to by byl jeden z těch konců, jmenuje se jakoby Heaven, neboli nebe, vítej Stanley v nebi. Tentokrát si teda ukážeme ten konec, který většinou bývá u těch lidí. Možná začalo pršet a nová hláška. Déšť v zápětí ustal. Stanley doufal, že jednou začne vnímat, jaké je vlastně počasí. Teďka si ukážeme vlastně poslední konec, který je jakoby oficiální a většinou všichni lidi, kteří to hrajou, ho udělají hnedka. Nebo se mi to aspoň teda tak zdá. Proč se mi zdá, že tady ty místnosti jsou jinak? Oni jsou určitě pořád stejně, ale že třeba ty dveře bývají zavřený nebo otevřený a takový. Papíry tady jsou jinak poházený. No nevím. Každopádně naše cesta zavede tady takhle doleva. Na dvojici. Tak, jsme tady. A já si teď nejsem jistý, ale tady někde by měl jít otevřít, pokud se nemýlím, dveře. Tady třeba tyhle ty. A z nějakého důvodu to nejde. Jajajaj, jak to? Protože já teda nevím, jak se k tomu můžem dostat, jo, ale oni ty dveře se mi zdá, že jdou občas otevřít. A on je tam výtah. Tak jo, jsem tady znova a tentokrát už se mi podařilo, nevím proč, z jakého důvodu, teď už ty dveře otevřít jdou. Já teda zkusím otevřít ještě i tyhle dveře. Tak. A tyhle jdou otevřít taky. Takže to je super, takže si teďka ukážeme, o co se tady vlastně jedná. Takže si vlastně teďka ukážeme, o co se tady jedná. Tady máme jakoby, když si to můžete přečíst, i executive bathroom, prostě záchod. A máme tady napsáno toto. Jako zajímavý easter egg podle mě. No to by byl teda ten záchod, to není to důležitý, co jsem chtěl. A nevím, proč jednou vám to dovolí to otevřít, jednou vám to nedovolí to otevřít. Ale my teďka, když vstoupíme do téhle místnosti, tak tady je výtah, který vám chci taky ukázat, co se dělá. My můžeme do něj nastoupit a pojedeme schválně dolů, někam dolů. Da. Můžete slyšet vypravěče, který si tam zpívá. A vlastně teďka chvilku pojedeme takhle tím výtahem. Není to jakože konec, ale je to taky taková zajímavá odbočka, na kterou můžete narazit. Což vám taky určitě chci ukázat, že jo. Třeba i ty
to vyskočení z toho okna, jak bylo snad v druhém díle, myslím, to taky není jakoby konec oficiální, nebo jak to mám říct, ale to je taková odbočka od té hry. A právě s tímhletím, když si ukážeme i tohleto v tom elevatoru, v tom výtahu tady, tak aby jsme měli právě to v uvozovkách bez toho dítěte 100% dokončení téhle hry, abych vám ukázal úplně všechno. Mně se líbí, jak jamuje do toho. A hezká písnička. Já teda nevím, ale já nežiju teda v Praze, nevím, jestli to tam máte, ale Začínám se nudit, lol. Ale u nás tady nikde nejsou písničky ve výtazích, tyjo. Začínám se nudit, to byla dobrá hláška. A tady fakt jedete 3 minuty, nebo jak dlouho prostě v tom výtahu. A schválně, kam jsme dorazili. A jsme zpátky. Hezký. No dobrý, tak jo, to by bylo, to jsme si ukázali. A my teda jdem tak a teď dál. Všichni víme, jak na to, blá, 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 různá tajemství, klávesnice, Stanley ťukne na pár kláves a heleme se, otevřel se průchod, to je překvápko. Tohle se vlastně stane, když už tu hru projdete snad 3x a víckrát, prostě 3x a víc. Nevím, jestli to dělá po každý, ale asi ne, ale teď jako nemusíme to ani mačkat, prostě víme, jak to pořád je, pořád dokola. To je hodně mega. Tak jo, tak já teda pojedu dolů. A ukážeme si ten jeden poslední konec. Pak si ukážeme ještě teda po tom konci různý odbočky, ale tohle bude poslední oficiální konec. Já koukám, že ono to je i tady stříhlý, protože ono vás to většinou sveze dolů a načítá se vám to a ještě jdete dolů a teďka už prostě už jsme byli úplně dole. Zajímavý, možná ta hra bude úplně nějaká jiná. Stanley přímo prošel dveřmi s nápisem Strojovna ovládání myšlenek. Tak, to my uděláme samozřejmě. My vejdeme dovnitř. Zmačkneme tlačítko. Světlo postupně ozářilo halu přeplněnou televizními obrazovkami. Jaká strašlivá tajemství zde byla ukryta, pomyslel si Stanley. Zbývají mu ještě síly k jejich odhalení? Oh. No. Obrazovky náhle ožily a jejich pravý smysl byl odhalen. Každá nesla číslo nějakého zaměstnance, Stanleyho kolegy. Životy nespočtu jedinců byly redukovány na obrázky pohybující se na obrazovce a společně se Stanleyho životem věčně sledovány na místě, kde svoboda bylo slovo bez významu. Ajajaj. Tak jo, teďka tady smačneme toto. Strojovna ovládání myšlenek. Pouhá myšlenka, že by to mohla být pravda, byla strašlivá. Copak byl Stanley celou tu dobu ovládán? Byl snad toto důvod, proč ho ta nudná práce tak bavila? Manipuloval snad někdo z jeho pocity, aby ji slepě vykonával? My teďka bychom měli nastoupit semka, ale my, když počkáme, pokud vím, tak se nám za chvilku otevře tenhle ten, nevím jak dlouho musíme čekat, ale ona se nám zpátky otevřou tyhle ty dveře. Tak schválně počkáme. Mě by zajímalo, jaký číslo má Stanley? 427, ne? Kde je 400? 427 je tamhle ten. Jop, je to naše kancelář. No aby se teď, tak můžete vidět, teď se nám to otevřelo, když jsme počkali a my se takhle můžeme vrátit. Jop. A my když se vrátíme a zmačneme tady teďka tohle tlačítko. Ne? Jo! Secrets mode engaged. Tak tady máme disco. No husí, no to dobrý, my jedeme dál, jenom jsem vám to chtěl ukázat. Protože podle mě je to dost hustý. Ne, odmítal tomu uvěřit.
jeho vlastní život, že by byl pod něčí nadvládou? Nikdy. Nemyslitelné, že? Bylo by to vůbec možné? Opravdu strávil svůj dosavadní život naprosto slepý vůči okolnímu světu? A přeci zde byl důkaz. Srdce strojovny a zde ovladače označené nápisy. Tak a tentokrát si ukážeme... Spokojený. Ukážeme ten druhý konec. Předtím jsme měli, že jsme vypli tenhle ten stroj a že jsme vlastně měli konec života, nebo jak to mám říct. Rozhodl se, že moc tohoto zařízení již nikdy nebude použita ke svému hrůznému účelu. Protože on to zařízení jednou provždy rozebere. Tak a jsme tady. A my místo toho, aby jsme ho vypli, tak my ho necháme puštěný. Oh, Stanley, hlavně mi neříkej, že jsi aktivoval tyto ovladače. Po všech těch letech zotročování se najednou sám pokoušíš ten stroj ovládnout? To je to, po čem toužíš? Pomoci? Bude moc ovládat Stanley, všech našich 500 zaměstnanců. Já vážně oceňuji tvou snahu, ale je to jen stroj. Neumí všechno. Měl jsi to nechat být, vypnout ovladače a odejít. Pokud chceš skutečně narušit můj příběh, budeš se muset víc snažit. Obávám se, že nemáš ani zdaleka tolik moci, kolik si myslíš. Podívej, tohle ti myslím pobaví. Náhle si Stanley uvědomil, že právě aktivoval nouzový detonační systém celé sítě. Uh-oh. V případě aktivace neautorizovanou DNA mají nukleární nálože explodovat a zničit celý komplex. Kolik času zbývá do exploze? No, řekněme, 2 minuty. Oh. Zábava nabírá na obrátkách, že ano, Stanley. Teď přišla tvá minuta slávy, Stanley. Je to tvůj příběh. Utvoř ho dle svých představ. Páni, to je mnohem lepší, než to jsem vymyslel já. Škoda, že nám zbývá tak málo času. Do výbuchu zbývá už jen pár chvil, ale každá vteřina má cenu zlata. Měli bychom si popovídat. O tobě, o mně, kam jdeme, co to vše znamená. My teďka tady vlastně máme možnost mačkat miliardu tlačítek. Chtěl bys vědět, kde jsou tvoji kolegové? Záblesk poznání před svým koncem? Proč ne? Mám dobrou náladu a ty brzy umřeš. Takže ti můžu říct naprosto přesně, co se s nimi stalo. Ne, smazal jsem je. Vypnul jsem ten stroj a tebe osvobodil. Ale to se stalo pouze v této verzi příběhu, když ji vyprávím v jiném rozpoložení. Tak prostě sedíš ve své kanceláři a donekonečna mačkáš klávesy a pak umřeš sám od sebe. Jindy nechám propadnout kanceláře do země i se všemi uvnitř. Tady je pětka, takže nebo je nechám skořet na popel. Ale musím uznat, že tahle verze byla vážně zábavná. Byla legrace sledovat tě, jak se snažíš vše pochopit a získat zpět moc, o kterou jsem tě připravil. Fakt sranda. Je mi skoro líto, že už to končí. Ne. Jsem si jistý, že příště přijdu s něčím ještě zábavnější. Tak jo, teďka nám zbývá zmáčknout tlačítko už jenom 5. Zbývá už jen 30 vteřin. Ale vážně se výborně bavím. Víš to zvládnem. Já na to kašlu. Přisypu ti ještě krapet času. Díky. Proč ne? To je trojka. Jsou to ale velmi cenné vteřiny, Stanley. To víš. Další minuta. Čas na stromech neroste. Ajajajajaj. Ale, co pak se děje, Stanley? Vážně nevíš, co tu vlastně děláš, nebo co bys dělat měl? Nebo si tu prostě jen zahlídl běžící odpočet a domníváš se, že tu zákonitě musí být i něco, co ho zastaví? Jen se na sebe podívej. Tohle se mi třeba líbí, jo. Jednoho tlačítka ke druhému od obrazovky. Přesně teď, jak říká. A já všechno, už... co ti přijde pod ruku. Tyhle tlačítka s čísly? Ne, ty barevný, nebo snad ten velký červený knoflík? A co ty dveře? Jedno z nich, jakékoliv, něco z toho mě přece musí zachránit. Jak je něco takového vůbec jo, mohlo napadnout? Nefunguje, no. Že tuhle hru nic, můžeš tenhle konec je prostě vyřešit? Prohraješ, máš ty vůbec no. nějakou představu, proč tu vlastně jsi? Tak jo, já předpokládám, že my s tím teda nic dělat nemůžeme a... Budeš celkem sklad. Musím se vyrovnat s naším osudem. Ten odpočet nějak nesouvisí s tím, co se má stát. Odměřuje jen poslední vteřiny tvého života. Oh. Jediný důvod, proč stále hraješ a nedíváš se na sestřih scén, je má touha vidět tě bezmocného. Fakt mě zajímá, jestli to nakonec přijmeš s pokorou. Tohle není výzva. Už jsem to je přijal. Tragédie. Chtěl si ovládnout tento svět a za to se platí. Ale já ho zničím dřív. Takže máš smůlu.
Podívej se na hodiny, Stanley. Na tvůj urputný boj ti zbývá posledních 30 vteřin. 25 vteřin. A pak a nic. Žádný už to konec. Slyším. Prostě se rozprskneš na tisíce kousků. Budeš urputně viset na svém ubohém živůtku, nebo to přijmeš v klidu? Mě bylo v každém díle toho dopravě čelíto, to ale... A nebo ne? Teď to je snad jediný scénář, kde tak jako tak. Ne zlej, ale každý okamžik tvýho v podstatě zlej. A to od tři, začátku, dva, až po, až jedna, až... start! A je po nás, lidi. Tak jo, to by byl konec s bombou. A teďka si tady ukážeme ještě ty doplňky, ale tímhle jsme v podstatě oficiálně ukončili všechny konce, který tahle hra jakoby má. No tak ještě se kouknem na pár věcí. Já tady vlastně můžu zmáčknout toto tlačítko a napsat do konzole. Já to tady mám napsaný na papíru. SV, pokud vím. Podržítko cheats. A pak tady máme cheats, že jo? A dáme si tam cheats 1. 1. Tak. A tohle je... Stanley, musím si s tebou vážně promluvit. Jsme totiž ve vážné místnosti. A tady jsem vždy vážný. Tohle je ten nejvážnější stůl, co jsem našel. Hledal jsem mezi spoustou stolů, prošel jsem stovky stolů. Je dost možné, že jich bylo přes 1000. Upřímně, přesné číslo neznám, ale to není tak důležité, jako fakt, že ze všech stolů, které jsem viděl, je tento absolutně nejvážnější. Tenhle příběh ti vyprávím proto, abych dodal vážnosti této nejvážnější místnosti a smyslu její existence. Svým pokusem použít čítovací konzoli si právě kriticky ohrozil stabilitu a chod celé hry. Nemáš žádný respekt k hrám na bázi skriptovaného vyprávění a něco takového já nebudu tolerovat. Takže si musíme vážně promluvit, Stanley. Žádné vtípky ani hrátky. Mimo tuto místnost bych velmi seriózní biznes. Ale tohle je vážně vážná místnost. Proto vážně vážná. Uvaluji nejzávažnější trest, který jsem schopen vymyslet. Zůstaneš v této vážné místnosti po stovky milionů let. Možná potom budeš konečně schopný vnímat rozhovor o závažnosti svých rozhodnutí a vezmeš si z něj ponaučení. Takže nyní, do vážné místnosti. Hned. To jo. No. Takže tohle je ta jedna odbočka, když se pokusíte čítovat. Tady SV cheats, že jo? Pustit si čítej. Tak ta hra to zaregistruje a pošle vás do téhle vážné místnosti, protože jste porušili a sakra. No takže to by bylo ono. Já si to teda dám teďka spustit od začátku. Doufám, že v té místnosti teda nebudeme, nejsme. A jediný, co nám teďka zbývá, tak je vlastně modrá kancelář. Byli... Jo. Počkat, ne, to není Stanleyho kancelář. Nebo snad ano? Mně ty hlášky, jak vždycky říká, přijdou čím dál divnější, protože jsem ji nikdy neslyšel. Ale my teď máme jednu možnost, já to budu se pokoušet udělat, nevím, jaký na to budeme mít štěstí. Ale my jednou, když pustíme hru, bychom měli mít modrou kancelář. Teď můžete vidět, že jsme zase někde jinde. A ta kancelář, snad jsem si četl někde na internetu, že jeden týpek to musel restartovat snad 30krát, než ji dostal. Takže je to vážně vzácný a vemte si za celou dobu našeho let's play, nebo jak to mám nazvat, jsme to mockrát neresetovali, ale můžete vidět, že je to občas trošku jinačí. Takže já to teďka chvilku tady budu zkoušet restartovat, uvidím, jaký budu mít štěstí. Tak jo, jsem zpátky. Já jsem to restartoval tak 20krát, tak jsem to zkusil šel projít a vy většinou, když jdete tady, tak naproti vám, tady by teď měly být ty dvoje dveře. Ale já teď koukám, ono to možná, nevím, ono to teď vede, ale úplně absolutně někam jinam. Můžete vidět, to je asi, ne, tak co? Když narazil na dvojí... Zase úplně jiný rozpoložení. No nic, já to teda ještě budu chvilku... Ou, jako na zavolanou, tyjo. OK, já jsem chtěl říct, že to ještě chvilku budu zkoušet, ale máme to tady. A tohle se nazývá jakoby konec modrá kancelář, všichni nebo jak to mám nazvat. Pryč. Co by to mohlo znamenat? Stanley proto šel do zasedací místnosti. Možná prostě jen přehlédl upomínku. Tak. Ale jak můžete vidět, tak nic dělat nemůžeme. Ty jedné dveře se nám teda... Stanley proskoumal každou drobnost ve své kanceláři, ale nezjistil sebemenší změnu a ani ho to neposunulo nikam dál v jeho pátrání.
Tak, můžete vidět, že tady nic nemůžeme. A tohle je vlastně Whiteboard Ending, Welcome to the Whiteboard, Console, Bark. Takže zkusíme schválně, tohle je konec vlastně den, ale zkusíme dát lomeno Bark. No nic, mě to nejde, takže já dám spustit hru od začátku. Skončíme si to tady ve Stanleyho kanceláři a... No. Já vám teda děkuji, že jste skoukali na tenhle Let's Play. Já jsem za to strašně rád. Koukám, že tohle video bude mít přibližně tak 25 až 30 minut. A děkuji, že jste se mnou byli v téhle sérii. Tuhle hru určitě doporučuji si koupit. Ona teda teďka stojí na Steamu asi 12 euro, což si myslím, že je trošku moc na to, že já na ní mám, teda věděl, co mám dělat, ale mám na ní nahraný 3 hodiny a 3 hodiny 12 euro, no nevím, nevím. Ale určitě, když bude ve slevě za pár euro, tak určitě doporučuji. A já jsem se rozhodl po jednom komentáři, co jsem vlastně čet, že vždycky, když dohraju nějakou hru, tak bych ji mohl ohodnotit. A já bych téhle hře dal 8 z 10, jelikož je hodně dobrá, ale není dobrá natolik, aby měla víc bodů, jelikož je zkrátka. Je to teda, já bych to nazval možná adventurou, že jo, protože musíte hledat různý konce a tak, ale líbí se mi strašně moc, jak se tady ničí ta čtvrtá stěna, nebo jak se tomu říká, fourth wall, jakoby ve filmech a v seriálech, že prostě mluví s váma ta hra. A že ten vypravěč geniální. Já to mám teda v českém dubbingu, ale ono to je v podstatě stejný. A tímhle bych chtěl i poděkovat Phoenix pro dubbing, že to vůbec nadavovali. Takže nice, dobrá práce. A tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbila série, doufám, že mě budete i nadále podporovat a zkusíte dát šanci i jiným let's playům, jiným videím, co natáčím a mějte se krásně. Čus.